Přátelé, kamarádi, vítejte u dalšího podcastu o kuchařích z kuchaři, vítejte vše v aréně. Mým dnešním hostem je šéfkuchař, ke kterému mám opravdu hodně blízko. Jo, je to člověk, který má obrovské zkušenosti, šéfuje několika restauracím a blízko mu mám tak, že vlastně on bydlí skoro, dá se říct, tak 500 metrů ode mě, takže je to vlastně nejbližší šéfkuchař. Mně je to Radek David. Ahoj, Radku. Ahoj, Karle. A než začneme vlastně takový ty věci, jak jsi vlastně přišel do kuchyně, proč kuchař, tak tady mám vlastně z minula takovou nevyřčenou věc. Když jsem tady seděl s Petrem Hajným a on mi říkal, že tě na nějakém zájezdu zapomněli na benzínové pumpě. Je to tak? A jak se to stalo? Jestli nám to můžeš nějak... Hele, to bylo to úsměvný, jako to ještě nebyla éra, kdy všichni měli u sebe mobily. A prostě jsme z kuchařské soutěže, došli jsme si, zastavili jsme u pumpy, klasika, jde se na záchod, já jsem šel na velkou, že jo, přijdu a autobus nikde. A samozřejmě v tu dobu jsem si pamatoval jedno telefonní číslo a to bylo telefonní číslo na Dušana Jakubce. Tak mu volám, ten mi to samozřejmě... On už ten mobil měl teda, Dušan. Ten už měl, ten byl před námi trošičku, Dušan byl vždycky trošičku před námi v těch technických věcech. Tak jsem mu volal, samozřejmě mi to nebral. A v tu chvíli jsem volal ještě do Flambe. Nebo tam někdo s námi byl z Flambe, já nevím, Pipek, Hinek v tu dobu, fakt netuším. A ten si tam něco kupoval a měl tu tašku a tam bylo telefonní číslo. A pamatuju si to tak, že když ten autobus se pro mě vrátil, tak mi říkal, no, my jsme sedli a autobus se rozjel. A vlastně za mnou seděl Martin Slezák a ten mi říká, Radku, hele. A on, já jsem tam nebyl. On říká, Radku. A řekl, hele, tady není Radek. A opravdu někdo vzal tu tašku, kde bylo to telefonní číslo, zavolal na tu pumpu. A paní prodavačka mu říká, ano, je tady takový jeden člověk, který tady tak jako bezradně pobíhá. Ta paní prodavačka se mi zeptala, jestli se jmenuje Radek David. Já jsem řekl, že ano. No a autobus se pro mě vrátil. Samozřejmě, já vím, že na té německé dálnici není jako česká, že skoro co sjest, to na druhé straně nájezd a otočíš se. Tam je to opravdu, že třeba to jede 80 km, než se pro tebe vrátí. Tak se pro mě vrátili, no a pokračovali jsme dál. Naštěstí se pro tebe vrátili, že? Tak naštěstí se pro mě vrátili, ano. A jakož to byl velký autobus, opravdu, že tak jsme každý seděli na té dvousedačce, že jsme neměli vždycky toho partnera vedle sebe nebo toho kolegu. A že jsme se těsnili a jsme mi fakt pohodlní. Ale to je hodně divný, že si to nevšimli, že tě neslyšeli, že jo? Protože Radek je z té kuchařské sféry, co znám, tak je ten upovídanější. Na to jsem chtěl vlastně hned na začátku upozornit. Kdybych se náhodou nedostal ke slovu, tak se nedivte, protože Radek vede velmi dlouhé monology a máme se na co těšit. Že to byla doba, kdy jsem byl zakřiknutý. Když jsi byl mladý, tichej. Tichej, prostě neupovídaný. Bez deníčky ještě. Bez manželky, přesně, byl jsem opravdu taková ta tichá voda, zalej si do růžku a mlčet a poslouchat. OK, tak co tě vlastně teda přivedlo do kuchyně? Hele, já nevím. Vlastně z naší, máš to v rodině? Z naší rodiny není nikdo. Moje babička dělala u fleku a moje prodavačku, to tam takový stánek, když tam člověk veze, tak hned po levý straně. Ale není. Moje matka, moje máma byla prodavačka. Ale samozřejmě, hele, 12 let, máš něco napsat, jakož já jsem ještě doba komunismu. To znamená, to no, my jsme stejně, no já jsem kousek starší, dobře. No počkej, o tom si můžeme povídat. Ale jakož to byla doba komunismu, takže se psalo nějaký dotazníky, samozřejmě, a ve 12 letech psát, co vlastně člověk bude dělat celý život. Samozřejmě nebyl jsem žádný Einstein, to znamená nějaká vysoká škola a podobně, to nehrozilo. Takže dělnická profese. Samozřejmě táta byl soustružník, ten měl malo do fabriky. Samozřejmě občas k nám přišli do školy takový ty náboráři. Armáda. To je to zaměstnání chlapů. Pak tam přišli horníci. No, dostanete byty. Dostanete byty, jo. Prostě a samozřejmě, jak to zveličovali. A nikdo se ze třídy nepřihlásil na horníka? Ne. U nás je očiveče. Teda nikdo tam pak nešel, ale těm náborářům udělali radost, že asi sehnali asi tři kluky, kteří se jako přihlásili. Takže dostali prémě třeba, jako víš co, tam to bylo tehdy. Ale opravdu takhle to bylo. No a matka prohlásila tehdy, že jedlo se, jíst se bude, tak jdi na kuchaře. Samozřejmě v tu dobu jsem se dostával na kuchaře s dvouma trojkama, s velkou protekcí.
to bylo opravdu jako, že i s těma dvouma trojkama to nebylo jako, že by si člověk řekl, na kuchaře, jako tam se dostaneš. Ne, i s protekcí se dostával na kuchaře. A kam jsi nastoupil vlastně do učení? Já jsem nastoupil ke krbu a tehdy jsem se učil pro, vlastně já jsem tady blízko, protože vlastně jsme ve Vysočanech sedíme a tady byly vlastně velké továrny ČKD. Takže ty jsi byl pro ČKD. Já jsem byl pro ČKD kompresory. Vím, že ty měli velkou vývařovnu, a, nebo ty měli velkou, jenom tady v té fabrice měli jenom velkou výdejnu. A oni měli postavit vývařovnu. Vím, že tu nepostavili, takže já, když jsem se vyučil, tak jsem šel s papírem, vlastně, že po mě nechtějí peníze za vyučení. Tehdy to bylo, že 3 roky školy, 3 roky si člověk musel odpracovat a pak byl volnej. Jinak vlastně tady ve Vysočanech já jsem chodil do školky, jakože vlastně jsme fakt tady na náměstí, tak tady je Špitalská, tam jsem chodil do základní školy, takže já to tady mám zmáknutý. Jasně. A kdy jsi teda začínal potom? Protože určitě, nebo která z těch tvých štací tě nejvíc ovlivnila? Že máš za sebou Rybí trh, kde jsi narazil na spoustu prostě dobu v budoucnu skvělých kuchařů, máš za sebou Redizen. Kde byly ty úplně začátky? Kde tě poslali pro hejbač rohlíků nebo váhu na kmín? Ale s tím způsobem samozřejmě bylo to učení, které mi nic nedalo. Když se vrátím k tomu učení, tak to učení jako teďka. První rok jsme něco vařili, takový to sami pro sebe. Druhý rok koupání zeleniny, čištění brambor, na výdej do kantýny. Nebo ale do to záleží, jak jsi byl šikovný, že jo? Třeba. No ne, to byl všichni, to byl všichni. Já jsem od druháku vařil. Ze třetíáků jsme se dostali ke knedlíkům a bylo to prostě to, co mě nevyhovuje ani do teďka. Jako jo. Samozřejmě nemuseli jsme mít nádobí. Jo, to jsme nemuseli dělat učení. Pak samozřejmě hned po vyučení jsem šel na měsíc někam vařit. A pak jsem šel měsíc a půl mít nádobí, protože už jsem v tu dobu věděl, že půjdu na vojnu. Tak jsem opravdu potřeboval rychle vydělat nějaký peníze, abych měl na vojnu. A šel jsem na rok a půl na vojnu. No a pak jsem nastoupil vlastně na své první místo, hotel Adria Praha. Tehdy jsem tam dělal s podšéfem, velkým šéfem, nebo tehdy velkým šéfem, Petrem Miňovským, který dělal o tou Praha s Láďou Nodlem, což je taková ikona. A tam jsem dostal svoji první čočku, takže opravdu každý den jsem chodil s brekem, protože jsem si říkal, že vlastně jsem se nic nenaučil v té škole, že vlastně nic neumím, že jenom ani pořádný kraj. A na vojně jsi vařil? Nebo co? Ne? Na vojně jsem vařil. A tam opravdu, byl jsem ve vojenské nemocnici, kde se vařilo 700 jídel. No, pak jsem šel vlastně, tam odsud jsem přestoupil na 3 měsíce do Kampa Parku, kde jsem dělal tehdy pod Jardou Žítkem. Pak jsem šel do nově otvíraného hotelu restaurace Rybí trh, vlastně, kde to tehdy ved Honza Pícha, ale šéf kuchař tam byl Ota Kohout. No, mezi tím samozřejmě Rybí trh, Flambé, to byla prostě jedna rodina, kdy jsme se špičkovali, kdy jsme si dělali na schvály, kdy jsme si posílali krabice z ryb a podobně mezi sebou. To byla, ale říkám, v tu dobu opravdu ten pán Petr Pipek dal dohromadu opravdu skvělou skvadru lidí, která se etablovala a vlastně teďka je tady v té gastronomii, jsem zvolen Petr Hajnej. Minule jsme se tady bavili Petr Hajnej, s Petrem ten pochází, nebo má ty svoje začátky ve Flambe, zmiňoval právě i tebe a Rybí trh. A na Rybím trhu vlastně byl jeden z... Já nevím, jestli tehdy byl učeň, nebo tam nastoupil po vyučení, myslím, že tam byl jako učeň, byl Honza Punčochář, jo. Takže jako říkám, byla to skvělá doba. No po tomhle tom jsem šel na Rybí trh, z Rybího trhu jsem šel vlastně do hotelu Radisson z Alcorn Praha. A tam jsem tehdy narazil na neznámého šéfkuchaře Zdeňka Pohorecha. Vrátícího se z Austrálie? Ne, tehdy už dělal ve Vila Vojtě. Jasně, furt to byla ještě vlastně jeho jedna z první, nebo z druhá štace, že po Vila Vojtě. No, on byl předtím snad v Marriottu, nebo v Renesanci, pak byla Vojta, ne, on tam byl i předtím. Yeah. On byl, vlastně vrátil z Austrálie, byl, myslím, že Renesance, Vojta, Alcorn, a pak samozřejmě měl takový to, že myslím, že netrefil jednu hospodu, a to tam byl jsem celnici, dělal s ním. V té celnici. Tam jsem dělal s ním. V celnici, kdy opravdu tam v tu dobu, to se říkalo tehdy, že ten člověk, který to pronajmul, tak byl prostě opravdu best of, protože tam byl nájem 1 000 000 korun. A to se říkalo, ale říkám... To bylo trošku jinak, to bylo nájem vlastně za Le Patio, pro které tenkrát Zdenek dělal, tak tam kromě restaurace, kavárny a prodejny a všeho, tak to byl opravdu obrovský objekt. A tam ta plocha, kterou Le Patio zabíralo,
byla taky velká, ale ten nájem tomu taky odpovídal. Takže no. to byla štace, kde jsem se Zdenkem já potkal. Takže kde vlastně tady z těch, co tě nejvíc ovlivnilo? Ale všude něco. Já jsem byl opravdu, kdybych to řekl, tak jsem byl takový ten kuchař, co byl jak houba. To znamená, všude jsem byl. To se říká o tobě, že hodně saješ, no. Hodně saju. A snažil jsem se vždycky to využít a učit se. A když už nebylo co, jako, nebo když už to prostě bylo monotónní, tak jsem šel dál. Ale nebylo to jako, že po půl roce nebo po jednom jídelním lístku a šel jsem dál, jako to dělají teďka kuchaři, kteří přijdou na 3 měsíce a pak všude říkají, já jsem dělal s Radkem Davidem a vlastně, když ke mi přijde kuchař, tak vlastně dělal se všema. Ale on tam byl jenom 3 měsíce, 2 měsíce, když se toho dotyčného kuchaře, třeba Honzi Punčocháře, zeptám, hele, s tebou dělal tenhle ten, a je to možný, ale musel tam dělat krátce, protože já se ho nepamatuju, jako jo. Takže on ani se nenaučí ten rukopis toho šéfkuchaře, ale zná podzimní jídelní lístek Honzi Punčocháře, jarní lístek Petra Hajnýho, letní lístek Zdenka Porejcha a takhle prostě koujou, ale kdyby tam byl rok, dva. Takže říkám, ta doba byla taková, takže všude mě to něco dalo, všude jsem se učil a vlastně já bych řekl, že vlastně učím se doteďka. S tím způsobem jezdím po stážích a vždycky se dozvím něco nového, protože v té kuchařině já se učím celý život, je mi 47 a pořád se učím a pořád na něco nového přicházím. No ty jsi vlastně jeden z kuchařů, který má úplně, já vlastně neznám nikoho, jako seš ty, který by měl za sebou tolik stáží, který by jedl v tolika vlastně špičkových restauracích po celém světě. Vždycky máš ty svoje příspěvky a ty svoje reportáže z těch návštěv. Takže tady tím si odbouráváš ten nějaký stereotyp, že hledáš nějakou novou inspiraci nebo... Jednak to musí stát hrozný prachy, ty návštěvy těch hospod, jo? To bez zesporu, protože tam ty částky se prostě šplhají hodně vysoko. Tak co tě k tomu vede, nebo co tě v tomu žene, že furt tě to baví, to žrádlo? Hele, mě to baví neustále. Samozřejmě možná si tím odbourávám to, že jsem neměl možnost odjet jako spousta teďka mladých kuchařů do zahraničí, protože to ta doba tomu nepřála a nebylo to možné, nebo to bylo hodně složitý. Bylo to složitější spíš. Bylo to složitější, protože všechno musel vyřizovat ten dotyčnej zaměstnavatel a bylo to fakt jako hodně složitý. A prostě ve 30 letech nebo v 35 jsem řekl, že prostě půjdu na stáž, na první stáž. A co prostě? Jdu tam jako obyčejný kuchař. Co byla prostě ta tvoje první? Moje první stáž vlastně byla restaurace La Chassagnette v Provence. Jak ses tam dostal? Nebo jak je těžký dostat se na stáž? Ale není to vůbec těžký. Samozřejmě teďka nevím, protože samozřejmě v rámci tady toho všeho šílenství někoho vzít, takže netuším vůbec, jak to bude teďka. Ale v tu dobu to bylo naprosto v pohodě. Člověk napsal. Můj šéf tam tehdy byl na jídle a opravdu jako jsme napsali, že tam můj šéf byl, že se mu tam líbilo a bylo to. Jo, pak druhá stáž byla v Itálii, v Piemonte, restaurace Violeta, tam měla Biba. No a pak jsem začal jezdit do Londýna a když jsem si to organizoval sám, vždycky, když jsem tam, jelikož jsem sledoval některý kuchaře na Instagramu, líbil jsem jejich rukopis, jak to dělají, co dělají a chtěl jsem se podat pod tu pokličku. A nebo byl jsem tam v té restauraci na jídle, líbilo se mi to, chutnalo mi tam a říkal jsem si, jo, chtěl bych vidět, jak to funguje, protože spousta věcí, člověk si říká, že to je strašně složitý, ale když to vidí z té druhé strany, si říká, že je to vlastně velice jednoduchý, akorát mi to nedošlo. Jako. Jo, a samozřejmě návštěvy restaurací, to je takové jako zpříjemnění. Hele, stále mám 12 let starý auto, jako já ty peníze radši projím, protože když koupím nový auto, tak za rok mi ztratí tu hodnotu a já to radši projím. Takový italský přístup. No a jak je to vlastně těžký na těch stážích? Jak s tebou tam zacházejí ty? Nebo bylo to vše stejný? Nebo někde tě vzali víc, někde... Hele, asi... Nebo asi si nepřišel, jsem Rede Gravit. Ne, vůbec. Já tam jdu opravdu s pokorou, to znamená, ano, jsem obyčejný kuchař Radek David. Neříkám, co všechno mám za sebou, jsem prostě Radek David, jsem kuchař a budu tady s vámi 14 dní dělat. Samozřejmě první stáž byla asi nezapomenutelná, protože samozřejmě jsme přišli do práce a přišel k nám servírka, začíná se líbat.
A opravdu od té doby se mi to strašně ten zvyk líbí z Provence, že vlastně tam přijde a ženská, vlastně ženská zprava, zleva, zprava. A na konci té stáže po těch 14 dnech nás líbali i chlapy. A to už je opravdu znamení nebo projev důvěry, jako že jsme se skamarádili. Protože tohle to normálně jakoby neznámí lidi nedělají. Ty si podají ruce v té Francii, ale ta žena vás políbí. Samozřejmě na každý stáži jsou stáže lepší, jsou stáže horší, někde vás vezmou líp, někde hůř. Na některých se stážích najde vždycky takový člověk nebo kuchař, který vám to dá sežrát. Většinou je to ten nejslabší, protože si myslí, že... Že ho ohrožuješ. Že ho ohrožuju, protože ve spoustě restauracích funguje takový to, že někoho vezmou kuchaře a je tam taková hra, nejslabší máte padáka. Yes. Jo? A to znamená, že když tam je nějaký slabý kuchař, tak to tomu novýmu dá sežrat prostě. A on netuší, já jsem tam jenom na stáž, že jsem tam budu jenom 14 dní a půjdu pryč. A že když mě hodně nasere, tak se s promutím seberu a zítra odejdu. A mě to než, jako, já jsem tam přišel za radost, se něco přiučit. Takže tak, no. A měl jsi někdy takovou, stojí mi to za to? Hele, měl jsem to jenom jednou. Na tu stáž jsem se strašně moc těšil, byl jsem tam na jídle předtím a byla to restaurace do Ledbury, kde vlastně jsme přišli na stáž. To je jedna z nejlepších restaurací na světě. No byla teďka. No tak nemyslím, ale... Furt patří mezi patří, topky. Patří, akorát jí teďka snad zavřel, ale přišel jsem tam a jakož vlastně v té čtvrti probíhá karneval. Je to něco jako tady, když byl minový fond, ty majitele baráků prostě s OSB deskama všechno zavřou, protože opravdu to je masakr. To tam je 3 dny, kdy opravdu fašky lítají, lidi chodí, prostě karneval. A my jsme přišli a oni v době karnevalu u nás se tomu říká rabování. No, ale v době karnevalu udělali novou kuchyni, udělali v kuchyni novou podlahu. My jsme tam přišli a první den se uklízelo. OK. Druhý den si s námi dal ten šéf takový pohovor, museli jsme se představit a říct vlastně jako, on nám řekl takovou vizi, že se budeme točit po všech sekcích. My jsme řekli super. Kolik tam bylo takových kluků na stáži jako ty? 3. Byl tam můj kolega vlastně Tomáš, který vždycky s ním jako spartiákem a ještě jeden kluk, který byl z Anglie a byl tam na týden. No ale po obědech nebo v 11 hodin přišlo takové rozčarování. Najednou za námi přišel kuchař a řekl, teďka umějte podlahu. Což bylo to je normální, že kuchaři si mějou podlahu. Ale když mějou podlahu, tak mějou všichni. Nejenom, že vezmu stážisty a běžte mít podlahu a všichni dělají. Tak jsem si říkal, OK. Pak nám řekl, no a teďka půjdeš na myčku, na bílou myčku. Tak jsem šel na 3 hodiny na bílou myčku, po 3 hodinách mi vystřídal druhý stážista. Já jsem si říkal, OK, tak je to nějaká zkouška pokory, prostě si to dáme, tak jsme to dali. A neuvědomil jsem si, že vlastně v ten den, že tam přišel Polák, který tam byl první den a on ho poslal domů. Že mu řekl, jdi domů, dneska tě nepotřebuju. On se tam přišel proti svých 60 liber za den. A on jí nedrahej, takže opravdu je to hodně peněz. A to třetí den, když jsme tam přišli, tak se to opakovalo. Polák přišel do práce a zase ten majitel mu řekl, ale dneska tě nepotřebuju, jdi. Pozor, to je drahá restaurace, kde na oběd menu stojí 60 liber, večer 120 liber, jako jo, že to není nějaký cheap restaurant. Jo. A zase v 11 hodin běž na myčku. Tak jsme šli na myčku a já jsem řekl, ale jestli nás pošlou jakoby, na večer. Na večer, tak já končím. A opravdu poslali. Tak jsem si zbalil baťoch, šel jsem. Napsal jsem mu e-mail, že jako sorry, jakože, ale přijel jsem. Kdybych sem jel, nebo letěl 1500 km, kvůli tomu, abych měl nádobí. A něco se chtěl naučit, tak opravdu radši zůstanu doma s rodinou, s dětma a to. Paradoxem je, že oni si to pamatovali, protože když jsem tam přijel za 5 let, teďka tam vlastně dělal tam můj kamarád, který tady za Prahu bude otvírat hotel a krásnou restauraci, Lukáš Hamáček, tak si to pamatovali, protože on mi sestavoval menu a říkal Gregovi, vlastně tomu to byl vlastně takový head chef, a Brettovi, což je majitel, tak mu to říká. On říká, to není možný, ale je. A pamatoval si to i ten head chef. Ten si to pamatoval velice dobře, co se tam stalo a jak se to stalo. Takže když tam byl po těch 5 letech, tak... Tak jsem já jsem tam byl už s rodinou, no, jasně, s dětma, jako... na jídle, jako... A šli za tebou. No, neomlouvali se, jako... no. Ale říkám, Lukáš se o nás postaral a bylo to skvělý. A ta nejlepší stáž, když jsme teda probrali tu nejhorší? Hele, svým způsobem všechny stáže byly dobrý. Jako, že bych byl... Nějaký pikošky?
Ne, jakože opravdu, jako neviděl jsem, jako jak se říká. Nebo to nikdo neposlouchá, co holky. Ne, jasně. Co holky. Neviděl jsem, jako se říká, jak samozřejmě v Anglii kuchaři prostě frčejí na všem možným, aby byli urychlený, zrychlený. A opravdu ta pracovní doba tam je tvrdá, to je pořád, to není takový to sanatorium, ale tam je to tvrdý. Tak hele, ať už to byl Dinner by Heston Blumenthal, ať už to byl Outrepied, kde vlastně dělal Přemek Forejt, jo. Všude mi to bavilo. Jo. No, tak to je super. Hele, a tak když jezdíš po těch hospodách, kde jsi utratil nejvíc za to jídlo? Neříkej mi, že si to nepamatuješ. Ale pamatuju si to, samozřejmě pamatuju si to. Asi to bylo poslední návštěva New Yorku, ale bylo to s dětma. Restaurace Eleven Madison Park. Děti vždycky utratíš nejvíc za děti, že jo? Za manželku, pozor. Za manželku, pak za děti. Ale jakož jsem chtěl vlastně, jakož to vlastně bylo před rokem a ještě v tu dobu byly levné letenky pro děti, tak jsem řekl, že vezmu do New Yorku, že jim to chci ukázat. A vzal jsem je prostě, jakož jsem, já a manželka máme narozeniny 4 dny od sebe, takže půjdeme do Eleven Madison Park a vzal jsem tam i děti. Bohužel Eleven Madison Park nedělá jakoby třeba speciálně dětský menu nebo nějaký chodový menu pro děti. Prostě musí zaplatit celý menu, bohužel, což je $300. Není to kids friendly, no? Není to kids friendly, prostě opravdu není to. Takže jsem zaplatil $20 jenom za jídlo, prostě proč? Pro 4 děti, pro 4 osoby. A samozřejmě děti mají strašný zážitek, když poprvé jedli kaviár, protože týden předtím o tom viděli na YouTube nějaké, jak se to samozřejmě, jak se to loví, jak se je seteři, jak se to dělá, všechno takové, a jak je to strašně drahý. A oni to měli potřebu jako strašně moc ochutnat a měli možnost toho ochutnat a říkali, to je ten strašně drahý kaviár a to. Takže říkám... Tak tatínek jim to dopřál, ne? Taky tatínek jim to dopřál a bylo to skvělý. Jako. Dostali se do kuchyně, viděli tu profesionální kuchyni a všechno, jak to funguje. A přece jenom my bychom měli vychovávat ty děti, brát je do těch restaurací, tak aby pak oni chodili do těch dobrých restaurací a utráceli ty peníze. A to, takže ta osvěta tam je na místě. Takže všechno, co tohle načerpáš, tak pak uplatníš u sebe, protože kdo Radka nezná, tak Radek vede restauraci La Terasa. Já to vždycky spletu. Před koronavirem jsem dělal vlastně exekutiv šéfa pro všechny restaurace, což je restaurace La Veranda. La Veranda, ne Terasa. La Veranda, což je taková alma mater, jako jsem tam 18 let, babičina zahrada, v Průhonicích, Bistro v Londýnské ulici a 7 restaurací na Ukrajině. No a teďka po, vlastně po covidu a takový, kdy se to všechno jako změnilo, tak jsem na full time v La Verandě, ale pro babičku a pro bistro dělám menu, vždycky vytvořím menu. A na Ukrajinu už nelítáš? Teďka zatím jsem tam nebyl. Od té doby jsem asi naposledy vlastně v únoru a teďka jsem tam nebyl. Že ono, kdo to neví, tak vlastně jako sehnat Radka bylo dost složitý, protože on minimálně tak kolik toho času? Tři měsíce v roce jsem byl na Ukrajině. Tři měsíce, ono to bylo 6x až 8x ročně, prostě 10-14 dní. Ale samozřejmě teďka už se na Ukrajinu vítá, ale říkám, jsou na tom úplně stejně jako my. Prostě všechno se to zastavilo, ba naopak oni, když my jsme mohli mít otevřený ty dveře, nebo to okýnko, tak oni neměli, oni mohli dělat jenom vlastně rozvoz. Ale jaký to tam je vůbec na Ukrajině? Protože asi každý z nás pohlíží na tu gastronomii tak nějak, protože jí neochutnal, nikdy tam nebyl. Lidi z Ukrajiny u nás dělají maximálně na stavbách nebo na myčce v kuchyni. Každý na tu Ukrajinu nahlíží tak, nebo hodně z nás nahlíží na tu Ukrajinu tak jako s despektem. Tak jak je to tam s gastronomií? Ale gastronomie je úžasná. Samozřejmě je ukrajinská kuchyně, samozřejmě jsou tam všechny ty možný vlivy. Gruzínská kuchyně, samozřejmě ruská kuchyně. Co je skvělý, že třeba Kyjev má necelých 5 milionů obyvatel, ale má přes 50 tržnic a tržišť, které fungují každý den. Takže lidi normálně chodí nakupovat ovoce, zeleninu, maso, ryby na tržiště. Samozřejmě kultura prodeje je trošičku odlišná, na kterou jsme zvyklí. Že takže třeba, dohaduješ se o ceně? Nebo? No, samozřejmě, já když tam přijdu a samozřejmě nemám ten přízvuk, tak si přisaděj, jako jo, že řeknu, ale 5 hryvnů sem, 5 hryvnů tam, jo, to o tom vím, protože když tam přijde můj kolega prostě Ukrajiny, proto vždycky chodím nakupovat s Ukrajincem, protože ten samozřejmě ten promluví a samozřejmě to je za jinou cenu.
A mluvíš plyně ukrajinsky? No, spíš rusky. Spíš rusky. Než ukrajinsky. Ta ukrajinčina je úplně jiná. Jako, jo. Je ten rozdíl mezi něco jako češtinou a slovenštinou. Jo. Prostě jsou tam některé věci podobné, některé změkčené, ale Ukrajina je hezká. Samozřejmě tyhle ty tržiště, to mi strašně deptá. Protože tady v Praze, vem si to, tady je jedna tržnice. Tady je jedna tržnice, potažmo jedna hala, a kde je to takový mix všeho, kdy tam člověk koupí samozřejmě ovoce, rybu a koupí tam i kytky a podobně. Jako jo. Tam opravdu je to striktní. Samozřejmě říkám, kultura prodeje je odlišná, to znamená, jsou půty, kde je maso a není to chlazený. Ale v sezóně otevřete dveře a cítíte mouny, broskve, rajčata, všechno v té plné zralosti. Ne jako tady, že kupujete rajčata celoročně ze Španělska, prostě ve všech supermarketech, a nekoupíte český. Všechno to je podtržený, to znamená, aby to opravdu vydrželo ten transport ze Španělska sem, tady to vydrželo aspoň týden v té hale někde v tom překladišti, pak další ještě 3-4 dny na prodejně a pořád to bylo tvrdý. Že? A samozřejmě je to jako, když si koupíte avokádo prostě, nebo broskve, každý vám řekne, tak to dejte za okno, ono to dozraje, ale jak to může dozrát, když to prostě... Když už to není na tom... Není na tom stromu, jo, prostě broskev. Akorát zmouční, jako jo, ale nedozraje, změkne. Jo, to znamená opravdu za chvilku sebe, když se budete chtít koupit dobrý ovoce, tak jak je to třeba teďka avokádo, mango, tak tam bude ta nálepka, takový to ready to eat, nebo eat me, jako jo, že opravdu to je to zralý. Ale jinak to není. A tam je to běžný, že opravdu koupíte rajčata, které jsou třeba bíčí srdce. Mikádo, to jsou kilový rajčata. Jo. Neříkejte hlavně, že jsou to černobylský, jo. Protože Černobyl tam je 200 kilometrů, ale opravdu to se třeba vozí třeba od Oděsy, protože Ukrajina má Černý moře, mají tam samozřejmě třeba černomořskou kambau, která je úplně jiná než normální kamba, mají slávky. Ale říkám, ta gastronomie je jiná. A no, v té Ukrajině je to všechno takový větší, díky je to tomu. Větší, díky ale tomu. Třeba i prodej masa. Je odlišný, že se neprodává. Třeba řeknu příklad, zadní tam stálo 100 a svíčková 250, jakože to není jakože násobky prostě několikrát. Ale že to není tak vystřelený. Vystřelený, protože samozřejmě by tam nikdo nekoupil, jo. Samozřejmě potrpí si na jehničí, mají rádi kvalitu. Samozřejmě Kyjev a Oděsa, čím jsme měli tu jednu restauraci v Oděse u moře, je taky odlišný. Je to něco jako Praha a Karlovy Vary. Oděsa žije 4 měsíce v roce, kdy opravdu tam všichni přijíždějí k tomu moři. Ale ty Oděsiti, něco jako Brňáci, Oděsiti, tak opravdu si potrpí víc jako na tu kvalitu, než třeba ty Kyjevani. Jo. Na to domácí? Jako, na to domácí. Hmm. A jinak opravdu gastronomie tam je skvělá. Občas si připadám, že jsem buď v Itálii nebo v Japonsku, protože Ukrajinci mají rádi sushi, takže skoro na každém rohu je se prodává sushi. Nebo pizzerie. Spousta restaurací, já jim tak říkám, ťolky. Ťolky je v překladu prostitutky. Ale jsou to takové ty restaurace, které nabízejí všechno. To znamená ukrajinský nebo ruský borš, šašlíky, japonský sushi, italskou pizzu, těstoviny, prostě francouzský. Takový myšmaš. Takový myšmaš všeho, jako jo. Aby prostě, když tam přijde člověk, tak aby se zavděčili všemu. Je to jako s tou prostitutkou, která se chce taky zavděčit všim. Zatímco prostě jsou tam samozřejmě restaurace jako japonský, který dělají jenom to sushi, italský, který dělají fakt tu Itálii. Ale říkám, tady těch ťolek je tam opravdu, těch restaurací je tam hodně. V Čechách je taky těch ťolek docela dost. Je, samozřejmě, to já neříkám. Ale za pak bábu se to mění, že prostě nikdo se nesnaží nabízet v jedné restauraci úplně všechno, jako jen aby, když někdo přijde, má chuť na pizzu, máme pizzu, chceš sushi, máme sushi, prostě ne, jo. Takže doporučil bys navštívit Ukrajinu jako aby Češi poznali taky ten východ. Že my furt jezdíme na ty západy nebo do jihu, ale na ten východ. Že mám kamarády, co jezdí na motorkách a říkají, hele, Ukrajina super na hory, vlastně bezvadný místa, krásná příroda. Ale vlastně na tu gastronomii tam nikdo nezval, takže poznat. Já to samozřejmě doporučím všem, ať si udělají třeba jenom na víkend. Fakt je to zážitek, ten Kyjev je nádherný město. Tak už vidím, jak jdu domů, řeknu ženě, že půjdeme do Oděsy, ona bude úplně nadšená. Pozor, Oděsa tam u moře je ulice a tam jsou diskotéky, které nejsou ani tady v České republice.
jako Stodolní ulice, nějaký malinký diskotéky. Tam jsou kluby, kde hostují ty nejlepší světoví DJové. Jsou tu diskotéky pro 1000, 2000 lidí a je jich tam takhle 30 vedle sebe. Škoda, že jsem teda přestal chodit na diskotéky asi před 20 lety. No. Ale opravdu některé ty diskotéky, pamatuju si, když mě tam vzal můj kamarád Tomáš, na jednu diskotéku první selekce byla samozřejmě výše vstupu. To výše vstupu opravdu bylo prostě samozřejmě pro Evropana normální, ale pro Ukrajince to. Ale to si přišel na tu diskotéku a to si připadalo jak v Hollywoodu na VIP party. Prostě holky, nádherný holky, samozřejmě. To ale není nic pro mě už. Samozřejmě pro mě taky ne, že jo? Jsem ženatej, dvě děti, ale člověk se rád podívá. Dále samozřejmě, je to selekce a tam je to opravdu vidět. Samozřejmě, bohužel v Ukrajině schází taková ta střední třída, co je tady. Prostě jsou tam samozřejmě extrémně bohatý lidi, ale ten střed tam schází. A jinak ještě k té Ukrajině. Samozřejmě doporučím to všem. Bylo tam spousta mých kamarádů, nebo kteří mě znají a přijeli. A jeli třeba ten výlet do toho Černobylu, který díky tomu filmu se strašně spopularizoval. Jsou tam cestovní kanceláře. Ty jsi tam byl? Ne, nebyl. Já jsem se tam chtěl podívat. Manželka mi to zakázala. Proč? Když už žádný děti dělat nebudeš? Nebudu dělat děti, ale prostě zakázala. Zakázala ti to. Ale chtěl bych se tam podívat. Samozřejmě třeba další návštěva je, že tam samozřejmě člověk se může podívat do toho Velínu a do těch sil, kde byly ty rakety. Reaktory. Ne, ty rakety, které měly napadnout vlastně Ameriku a Evropu a takhle. Jasně. Kdyby náhodou. Takže není to jenom samozřejmě. Jídlo tam je dobrý. Hlavně je to tam, nechci říct levný, protože to by znělo blbě, jako jo. Ale je to levný, než když pojedete na ten západ. A je to jiná mentalita prostě a jiná kultura. Samozřejmě i ta architektura toho města je úplně odlišná. Tak pojďme už od té Ukrajiny, protože my jsme se nedostali. Zaciklili bychom se tam. A jak jsme říkali na začátku, jak jsi skončil v Německu na té pumpě, tak to byla vlastně štace, kdy jsi byl zrovna na nějaký soutěži, nebo když jste byli z nějaký soutěže. Ty jsi, aby to vyznělo blbě, soutěžák. To znamená, rád máš vlastně dodnes, jestli se nepletu, tak jezdíš, nebo teď vlastně nic nebylo. Ale jezdíš vlastně, založili jste s klukama Czech Intergastronomy. No my jsme Intergas Culinary Team. Ale samozřejmě ono soutěžák zní strašně. Jako to no zní, ale seš tak. No. Ale prostě to je, i Petr Hajný byl soutěžák. No jako, byli jsme spolu v týmu. Já to říkám, jako, že to nechci, aby to znělo špatně. Ale jde o to, že ono to není jako, jak se říká, takový to chlapský měření něčeho, jako té chlouby, ale prostě tak jsou tu kuchařské soutěže, kdy prostě jdu ukázat něco, co umím. Jdeš reprezentovat, teď to je hezký. Samozřejmě jsou soutěže teplá kuchyně, studená kuchyně, ale samozřejmě. Co ty máš rád? V obě dvě, ale každá ta soutěže prostě bohužel je to, kdyby jsme všichni házeli pánvičkou, tak je to jasný, kdo dohodí dál, tak vyhrál. Nebo pomerančem, jabkem, podobně. Ale bohužel tohle to je o tom, jakože, že hodnotit práci kuchařů, jedna věc, kdy prostě komisař jde studiem a vidí, jak ty děláš a náhodou tam není za 5 minut, kdy něco dělám špatně nebo vedle, kdy prostě nedodržuje hygienu a pak je to chuť, což je velice subjektivní, to víš. Tak všechny soutěže tohohle typu, je to které nejsou lehce poměřitelné, jsou subjektivní. Krasobruslení, to je krasobruslení, taky přesně. Sport, který nikdy nepochopím. Takže to je opravdu... je to takový, ale každá soutěž mi vždycky nějak posunula, protože... Tak hlavně si vypadl z domova na chvilku. Soutěžil jsem ještě, než jsem měl rodinu, děti. Ale a soutěžíš dodnes a rád. Soutěžím dodnes, ale říkám, tenhle ten tým, který jsem vlastně založil, tak vlastně je, že tam se mnou je třeba Lukáš Skála, což je vlastně můj velký kamarád, byl taky člen národňáku, byli jsme spolu. A jakož nám to scházelo, tak jsme si řekli jednou za rok, za dva takhle vypadnou na soutěž, kdy opravdu nemusíme třeba to tak trénovat a udělat si radost. Je tam s námi Lukáš Pouska, je tam vlastně Tomáš Horák nově, který je vlastně teďka vrátil se vlastně z ciziny, byl tam dlouhou dobu. Jo, je tam Tomáš Frištenský. Takže říkám, je to takový sranda tým, ale chceme vyhrávat. Není to zase jako, že jedeme na soutěž a ať tam vystavím, co tam vystavím, je mi to jedno.
vždycky nás žene ta touha být nejlepší, což vlastně třeba na poslední soutěži jsme skončili, já nevím, si sedmý z 50 týmů, byla to kuchařská olympiáda, jo. Jo, minule jsme skončili čtvrtý, jo, ze všech 50 týmů, jo, takže... Jasně, už to není, ale takový to, jak to bylo třeba v těch 90, kde každý měl pověšený, nebo ještě dnes občas najdeš restaurace, kde jsou diplomy a pověšený medaile ze všech těch soutěží. Aby řekl pravdu, já tohle to nesnáším. Všechny diplomy, všechny medaile a všechny poháry mám u sebe v pracovně, to znamená, nemám to ani na záchodě a opravdu to bych tě musel vytáhnout do své pracovny, abys to viděl. Já tam byl, tam je strašná spousta knih. Jedno občas, prostě, když už chceš kupovat nový a starý se ti tam už nevejdou, tak děláš výprodeje. Takže... No ano, tak jako spíš svým způsobem uvolňuji knížku, jakoby prostor, protože manželka mi řekne, a kam to dáme? Já říkám, OK, ale tak jako ty, všechny ty knížky jsou tak dobře uskladněný, že se snaží, že ty knížky udělají někomu jinému radost. Protože knížky by se neměly vyhazovat do koše, jako... No, tak to rozhodně ne. To rozhodně ne. Samozřejmě v pracovně najdeš i moji sbírku autíček, jednak o 18, který jsem sběratel, nebo ne sběratel, ale rád jsem si je vždycky z radosti kupoval, ale nenajdeš žádnou fotku, jako to dřív mívali ty kuchaři, no, 20 medailí, že toho člověku máme vás a takovou fotku u mě nenajdeš. Vždycky fotka jenom vyhlášení vítězů a konec. Nikdy jsem na sobě neměl 10 medailí kvůli nějaký fotce do nějakého časopisu. A neudělal bych to ani doteďka. Kdyby za mnou někdo přišel, neudělám. Myslím, že se to nelíbí. Jako. Prostě tohle je jenom pro radost, ano, ta chvilka, ano, ceremoniál, boom. V restauraci jeden čas jsme měli ty diplomy, protože to chtěl majitel. Oni to tak mají někdy. No jako majitel. Měl jsem tam třeba, samozřejmě té ceny jsem si strašně vážil, vyhrál jsem kuchaře roku a to je krásná cena, která je metr vysoká. A to jsme tam měli, jako, protože to jako opravdu, mít to doma je taky asi hezký a uspokojovat své ego, koukat na to, a takhle to bylo v restauraci, byl tam rok, pak jsem to předal dál. A ty poháry nebo ty diplomy skončily v kanceláři. Dobrý, já už bych se zase zeptal na něco jiného, ať se někam posunem. Takže když nevaříš, tak jsi u sebe v pracovně zavřený, nebo co děláš, když nevaříš? Hele, když nejseš v práci, co tě nabíjí? Hele, když nevařím, se snažím samozřejmě být s rodinou, s manželkou, s dětma. Jezdíš strašně na kole určitě, že jo? Ne, nejezdím. Jednou jsi ke mně přijel na kole. Jednou, ano. No, je to 500 metrů, tak... No ale přijel, toho si váš, jako. Jasně. Vyvinčil jsem svýho oře, jako. Ale samozřejmě, já rád cestuju, rád chodím, ať už to je zahraničí, nebo teďka potažmu v Čechách, takže mi nevadí nasadit si pohorky a ujít 30 kilometrů, prostě samozřejmě horší to je s těma dětma, který člověk musí motivovat a táhnout je. A nedopadne to tak, jako jeden můj kamarád, kuchař, který prostě vyšel nahoru na Sněžku a pak tam poblinkal všechny ty koše, co tam jsou. Ne. Fyzička je dobrá ještě pořád. No, fyzička je dobrá. Jo. Samozřejmě s dětma to je trošičku horší. Jako, že mají děti špatnou fyzičku, nebo že jim nestačíš? Ne, samozřejmě je to nezvyk pro ně ujít 20-30 kilometrů, jako, co si budeme povídat. Já to mládí normálně chodil. Já taky, ale prostě ty děti, samozřejmě děti chodili po městě všechno a teďka po horách a tohleto. Samozřejmě ve svém volnu občas někde hostuju, že rozdávám radost někde jinde, anebo učím ve školách vaření, což vlastně já učím. Takže ty se prostě furt motáš kolem té kuchyně. Přesně tak. Učím vlastně jedině v Praku u Romana Vaňka a občas ve Zemědělském muzeum, což není škola vaření, ale mám takovou tu exkluzivitu u Romana Vaňka. Jasně. V tom Zemědělském muzeu je to vlastně základna pro českou reprezentaci. Přesně tak, ale... Kde jako kuchařskou reprezentaci. No, když to takhle všechno... Ono, když pořád někde vaříš, tak ti moc času na nějaké koníčky nezbývá jiný. Možná trošku sociální sítě. Takové koníčky, samozřejmě teďka mě mý hosti vytáhli na golf. Nekeci. Opravdu mi vytáhli. A jak ti to šlo? Hele, 7 let jsem nebyl na hřiště ani na drivingu, takže z celého hřiště jsem si udělal driving. Jak říkají golfisti, hrál jsem šrot.
něco jsem zahrál, ale měl jsem radost. Jako, asi bych šel jako znovu si zahrát, jako, ale nebylo to o nějakém jako výsledku. Bylo to spíš, jako, že mě ráno vytáhli fakt jako brzo ráno, že jsme byli na první jamce v 8 hodin, abych prostě pak měl i ten, abych měl pak ten den i pro rodinu, aby to nebylo, že půjdu v 11 a vlastně celý ten den budu mít. Taky jsem kdysi hrával golf, ale on je to hrozný. Můžeme mít spolu třeba jednu devítku. Můžeme rád si to s tebou dáme. Vezmeme ještě nějak pár, znám pár jako kuchařů a someliérů. Ty to hrajou docela dost. S Vítou jsem chodil občas. S Vítou, nebo s Markem Duškem jsme mohli vzít. Jako. Tak co ty sociální sítě? Hele, sociální sítě nebo svým způsobem. Máš Facebook, Instagram, TikTok. Ne, TikTok, zapaď Tinder. Pánbu. Ne, taky. Tinder taky nemáme, zapaď pánbu. Jako. Ale mám samozřejmě Facebook, s kterým jsem začal, ale samozřejmě před těma 15 rokama každý mi žádal o přátelství a tedy to bylo něco, člověk stáhnul a to. No, a před, já nevím, 8 rokama jsem vytvořil Radek David Šéf kuchař profil. Jako profesionální. Profesionální, ten Facebook, kam jsem přidával každýho, koho jsem ani neznal, tak jsem to vzdal, všechno jsem vyházel, který lidi, který jsem neznal. Napřed jsem napsal, že opravdu mě chce sledovat, protože i tehdy jsem tam dával fotky jídel, nějaký zážitky z cest, že to budu dávat na ten profil a že je vyhážu. Vyházel jsem, nechal jsem tam opravdu jenom ty přátelé, rodinu, kamarády, protože tam samozřejmě dávám fotky dětí, sebe v plavkách a kdo by chtěl vidět mě v plavkách. Jako. No, jak je to zážitek. Já samozřejmě, je to zážitek, je to velký zážitek, jako. Ale není to pro všechny. Je to jenom pro otrvejší. pro těch 500 vyvolených, který tam jsou, ale vzniknul vlastně Radek David Šéf kuchař profil, kam dávám samozřejmě fotky mý práce, co všechno jsem dělal, dále zážitky z cest. No, že po těch 8 rokách prostě ono, ten Facebook má tu nevýhodu, že prostě člověk to tam nenajde, nebo když víš, že jsi to tam dál a musíš, ty lidi musí strašně listovat a říct se, jo, Radek byl v New Yorku, byl tam ve skvělé restauraci a teďka musí toto, tak jsem si řekl, že vlastně vytvořím webovský stránky, kam to všechno dám. Byla to obrovský kus práce. Prostě to tam všechno nahrát, texty. Tak zase to určitě nedělal sám, ne? Jo. Sám, jo? Sám. Jediný, já jsem si nechal vymyslet grafiku a všechno tohle to, tak abych to mohl všechno já tam nahrávat, psát texty. Manželka mi občas dělala korektury, protože já píšu strašně emotivně, ale snažil jsem se všechno popsat, proč jsem tam byl. Občas nějaký i chyby, ne? No samozřejmě, ale tak to je normální. Jako. Ale říkám, beru to, že prostě, proč bych to tam dával. Já to beru to něco jako, že to chci, že se chci podělit o ty zážitky. Tak prostě se chceš pochlubit, no. No ne pochlubit, já to spíš chci jako sdílet. Já to nemyslím ve špatném slovu. Tady prostě jako slova chlubit u nás je jako bráno, jako že je to něco špatného, ale ty chlubení je přece tím, že chceš sdělit, že jsi měl nějaký krásný zážitek a chceš se dobře lépe podělit. Podělit, já spíš dělím, předávám tu zkušenost a inspiruju. To znamená opravdu, ať už je to moje práce, ať už je to práce, když jsem byl někde v nějaké restauraci, ať už jsou to zážitky z cest, protože tam není jenom jídlo, a jsou tam třeba zážitky ze stáží, jaký to tam bylo, jak se třeba dostat na stáž a takovýhle. Je to prostě, je to Radek David a jsou to všechno moje věci. To znamená, není to o tom, že mi někdo pošle fotky jídel, hele, byl jsem tam, napiš o tom něco. Já jsem tam nebyl, nejedl jsem, nezdílím tyhle ty zážitky. Posílá ti to někdo? Jo, jako jo, ale neposílej to o tom, abych o tom psal, ale spíš jako, hele, děkujeme za tip, byli jsme třeba v této restauraci, bylo to skvělý, ještě jsme šli tady v tom městě, tahle ta restaurace, kdybys tam byl, navštíví, je to skvělý, ale říkám, nedávám žádný. Tak já bych to nějak zase tuhle pasáž uzavřel, pokud někam chcete jet, napište Radkovi, mě taky radil, kam mám jet, kam mám jít, když jsme právě byli ženou pár let zpátky v New Yorku, kam máme jít do restaurace, tak tenkrát mě taky Radek poradil, takže kdybyste náhodou se v téhle těžké době rozhodli, že chcete někam frčet, což je vždycky geniální, určitě to stojí za to poznat něco jiného. Největší specialista na Ukrajinu je Radek, no. Ale samozřejmě i na ostatní světy, protože toho prostudoval opravdu hodně. Já jenom jenom řeknu, prosím vás, nepište mi, ale podívejte se rovnou na ty stránky www.radekdavid.cz, je tam záložka restaurace, najděte si tam tu zemi a jsou restaurace, které jsem navštívil.
A co plánuješ dál navštívovat? Máš něco v merku, co vlastně jako stojí, nebo co chceš? Hele, svým způsobem teď v tuhletu dobu jsem se měl vrátit z New Yorku. Teď? No, jaká byla cesta? Skvělá. Bylo to krátký, víš? No, ale jakož minulý rok v listopadu byly z krásný ceny letenek. Jo, švagrová taky měla letět teď v září. No, byly fakt jako super ceny do New Yorku, tak samozřejmě vidíš, jsem tady s tebou, teďka povídám si. Hele, a co plánuju? Prostě, hele, já nevím. Teďka prostě žiju to, co je, samozřejmě to, co nám taky dovolí stát, kam můžeme cestovat, ale snažím se to nějak tak omezovat. Samozřejmě chtěl bych někam k moři, ale ne jako kvůli sobě, protože jako samozřejmě vitamin C je skvělý, ale mám nemocného syna Šimona, který má vzácnou nemoc, což je cystická fibroza, a on se nemůže koupat ve stojatý vodě. To znamená v žádných těch rybníkách, protože tam žije bakterie pseudomonáda, on když ji vdechne, tak se to těžce léčí a ta léčba je antibiotika, silný antibiotika v kapačkách a takový, ale v moři nežije tahleta bakterie. Jasně. Takže opravdu je to spíš kvůli synovi, že každý rok jsme jezdili k moři, takže ten rok asi nic nestihneme. Nebyli jste letos. Letos jsme nebyli, ale příští rok opravdu někam vytáhnu, samozřejmě uvidíme, co nám dovolí stát teďka, protože říkám, ta hysterie je velká. Asie tě neláká? Jako nějaký Thajsko? Mě by lákalo Thajsko. My jsme měli naplánováno, že jsme třeba letos Vánoce nebo Silvestra. Já vím, že jsi říkal. No. Vánoce, Thajsko. Jako jsem tam byl s manželkou třikrát. Matyáš tam byl, když mu byl rok. Jako, jo. Ale samozřejmě teďka se snažím pomoct té práci, bejt té práci, protože i ty to víš, že ta doba je teďka složitá. Tak vy to máte trošku s tou restaurací v centru takový složitější, nebo protože přece jenom naše restaurace je za Prahou a je spíš vlastně navštěvaná, ale to centrum spousta lidí mi říká, prostě, že je mrtvý. Je to tak, prostě to centrum je mrtvý. A navíc ještě říkám, červen byl dobrý, ale červen. Prázdniny, že jo? Fakt, jo. Prázdniny, děti odjeli, rodiče s nima a opravdu se to vylidnilo. Samozřejmě přijeli nějaký turisti. Ale málo, samozřejmě, tak to nenahradí, jako jo, ale říkám, naše restaurace byla navštěvovaná 40-50% turisti a zbytek byli Češi a expati, takže jako naštěstí jsme nebyli na takový ty, ona i ta restaurace není na žádným hlavním tahu, jako je. Není, jako ale je taková zastrčená. Je zastrčená, jo, a to má jakoby výhodu, nevýhodu, ale nejsme na hlavním tahu, že jsme tam dělali guláše, kachny a byla to turistická hospoda, která bude těžit jenom a 95% nebo 99% jenom ty turisti, jo. No jasně, ale stejně vím, že nevím, třeba restaurace, co byly na Staromáku, tak když ten kluk tadyhle z Třeboně nebo využili toho a jeli se podívat do Prahy, tak ty jejich cesty vedly na Staromák, že jo? Vedly na Hrad, vedly prostě na Karlův most. A i ty restaurace trošku z toho těžily, samozřejmě museli jít s cenama rapidně dolů, ale do té vaší uličky, protože počítám, že moc lidí vlastně vás neználo nebo nezná, i když proč ne, díky prostě těm všem sociálním sítím nebo všem, kde jste, tak by vás mohli navštívit. Ale musel si něco vlastně díky té koroně změnit přístup v kuchyni, změnit suroviny, nebo omezil si lístek, nebo co ti to vzalo, dalo? Ale tak samozřejmě každému to něco vzalo, dalo. Jak si řekl, babičina zahrada, když si dostanu k babičině zahradě, nechci dělat reklamu, jo. Ta byla tak jako ty, 99,9% na Čechách postavená, který tam jezdili, takže tý se daří skvěle. Samozřejmě Bistro Vondýnský je to prostě stejný osud, jo. Možná ještě horší než ta veranda, jo, protože přece jenom ty vinohrady jsou a hlavně to bylo furt ještě čerstvě otevřený. Bylo to čerstvě otevřený, takže ještě si nestačila sednout. A samozřejmě la veranda před koronavirem tam pracovalo 7 kuchařů. Teďka jsme tam 3. Na směnu byli 3 kuchaři plus šéf, teďka jsme tam ve 2. Jo. To znamená, že ten stav je takový, že my na 50%. Jsme na 50%. Myslím, že je to i,
i s těma hostama. Snížili jsme na 50%, no, jasně, no. Tak jsme snížili i ten stav personálu. Protože samozřejmě, byť můj šéf je z Ukrajiny, ale pořád jsme restaurační společnost a matematika je neúprostná. Jo? Hmm. A jestliže prostě ti chodí o tolik míň hostů, tak musí snížit personál. Jo? To je jasný. No, ale a suroviny? Nebo a suroviny se snažím držet stejný kartu. Kartu jsme snížili. Dřív jsme měli 6 předkrmů, 6 hlaváků, 4 dezerty. Teď máme 4 předkrmy, 4 hlaváky, 3 dezerty. Samozřejmě máme nějakou denní nabídku, kterou děláme. A tu nabídku měním a něco měsíc, tak to měním, točím. Samozřejmě promítá se to i do té denní nabídky, ale snažím se prostě... A když měnil si třeba suroviny nějak, protože jsem poslouchal, nebo bavil jsem se s jinýma klukama, že už nebudou brát tolik, já nevím, mořských ryb třeba, nebo že nebudou brát, že taky bych chtěl jako podpořit ty místní pěstitele, že? Protože pro ty farmáře, pro ty všech vlastně, ono se to spoustu lidí neuvědomuje, jak to, že jako nefungují hospody nebo nefungují hotely, to je sice fajn, ale ono to nejde jenom o hotely, jde o ty dodavatele, o ty subdodavatele, jde o prádelny třeba, jo? Protože je obrovské množství hotelů je v Praze, který vlastně využívají prádelny. A vlastně ty nefungují, že jo? Protože ty hotely jsou úplně, jo? To je prostě 10% obsazenost a jsou rádi, když mají 10-15%, aby vůbec pokryli nějaké vstupy, jo? Aby vlastně všichni jsou v mínusech. Tak tímhle směrem si taky nějak jako uvažoval, že nevím, Chobotnice uděláš? Hele, ne. Pstruha? Hele, svým způsobem, každá naše restaurace má nějaký svůj koncept, který je daný. Ta babičina zahrada dělá samozřejmě hodně českou kuchyni, ale jsou tam prvky, jakoby třeba Itálie, Francie, protože my tomu říkáme, že babička na dovolenou, tam ochutnala bolognese a proč je tam neudělat, jako jo. My 5 let jsme drželi, opravdu striktně jsem to držel, když jsem měl takový jakoby manifest napsaný, co všechno smí být v menu, a jako jsem ho dělal, tím jsem se řídil. Ale můj šéf řekl, že by tam chtěl prostě prvky Francie, Itálie, něco jako opravdu. Babička odjela, přijela a byla na dovolený a to. Hezký příběh. Je to pořád, babička se točí okolo babičky. To samý s ubytováním, s terapiem a tohleto. Ale co se týče verandy, samozřejmě my jsme tam dělali franko-italskou kuchyni. Samozřejmě snažím se podpořit jakoby farmáře, ale s těma farmářema to je taky jako problém. Spíš jako i ta logistika. Jo, to znamená, že tě to nepřivezou, musíš si proto jezdit. A v tuto chvíli na to já třeba vůbec nemám čas někam jezdit. Jo. Jo, ale a snažím se podpořit ty dodavatele. To znamená, samozřejmě jednou to vezmu tady od toho dodavatele, ale taky hlavně nakupuju podle ceny. Kvalitní suroviny a podle ceny, podle sezónnosti. To znamená, proč budu kupovat něco drahého, jenomže to budu kupovat, když na tom potřebuji vydělávat. No, to je jasný. Jo, takže říkám, snažím se podporovat i ty dodavatele, takže jednou tu rybu vezmu od jednoho dodavatele, po druhý od druhého dodavatele a všichni mají radost, protože říkám, ta doba je těžká a samozřejmě na ten restaurační biznis je navazaných spousta věcí. Jak ty si řekl, prádel na dodavatele vína, všechno, že jo? Grafici a tohleto. Je to široký obor. Tak co... Jak to vidíš dál? Co bude po covidu? Jestli bude po covidu? No, já nevím, já doufám, že... Ona ta doba je vůbec taková jako, úplně složitá, než jsme začali, tak jsme se tady bavili na téma, jak dneska se každý omlouvá za něco, co udělal před 20 lety. Já jsem teda nakousnul ženy, jak dneska se nemůžeš, nebo u nás to tak naštěstí ještě není, nevím, jestli je to feminismus, nebo jestli je to prostě nějaký bláznění. Ženský byly vždycky prostě můzou pro, kvůli ním se válčilo, kvůli ním vznikaly nádherné sochy a dneska ani nemůžeš říct, že, nebo v Americe nemůžeš říct, že ženská dokáže ovlivnit chlapa. Tvoje největší můzou byla a bude vždycky Zdenička. Samozřejmě jak jinak, protože nemáš jinou volbu už. Doma vaří Zdenička, protože ona je úžasná kuchařka, nebo úžasná. Cukrářka spíš, možná tam ta její cukrařina je skvělá, nebo se taky pustíš ještě do nějakého vaření?
já ti to řeknu takhle, samozřejmě rád se pustím do vaření, ale minimálně. Protože samozřejmě 4 dny v týdnu od rána do večera jsem v práci. A ono vařit pro děti je něco jiného, než vařit v hospodě. Ale, takže děti by se rozhodně nenajedly, když přijdu z práce, ale manželka je fakt skvělá kuchařka, hlavně cukrářka. Cukrářka. Byť samozřejmě... Já jsem si od ní párkrát něco nechal dělat. Byť je z oboru, ale ne. Tady z toho jakoby kuchařina, cukrařina. Ale je to barmanka. Je to barmanka, ne? Barmanka. Dotáhla to vlastně na šéf barmanku o tou Alcron. Že? A pak poznala než, tebe. Než jsem jí, jak má říká, vždycky zkazil život a udělal dvě děti a tohle. Kde mohla být? Kde mohla být, jako samozřejmě. Když si radši nevzala pištu v nágle. A ona řekla, ona věděla, jak to mám strašně moc rád, tu práci a to všechno. Takže vlastně se toho vzdala vůči mně. Takže má velký obdiv. Takže to je můza. A je to moje můza. Ale samozřejmě jako ta doba je zvláštní. Jak jsme řekli, podívej se, teďka všichni v Německu se třeba nějaká omáčka na černo se předělává. Představ si, že by kapr na černo nebo divočák na černo se přejmenovával, nebo hovězí po cikánsku. Jako prostě, no, prostě všechny tyhle ty názvy najednou by bylo prostě irrelevantní a prostě museli bychom to předělávat a už by to tak nebylo. Jo. Prostě já nevím, jsou zažitý věci prostě 200, 300, 500 let a najednou, aby se člověk omlouval. No, washingtonský klub Indiáni se taky jdou přejmenovávat, už nebudou Indiáni. Jo. To je prostě tradice 100 let, ale prostě no. Nejsou to Indiáni. Já to chápu, no. Prostě... Tak Honza Punčík, já máme kousek od sebe narozeniny, tak jsme byli s ženou u Honzy na obědě a on tam teda tu cikánskou má, dost si zahrává. Hele, jako, proč ne, jako, pořád je to oficiální název. Jo, máme holandský řízek, tak nevím, jestli taky nejde. A co španělský vlastně... ptáček, jako. No. Maďar, jo, prostě opravdu, jako, ono, jako, tohle, to mě to přijde už zvláštní a samozřejmě, jak ty si řekl COVID, hele, já nevím. Podívej se, jak si s námi naši politikové hrajou. V pondělí ti řeknou, že budou roušky jenom v obchodech, v úterý v restauracích, ve středu personál, ve čtvrtek se někdo jakoby dělá prstem ty a v pátek to je zrušený a takhle to je se vším. To jsou ty sociální sítě, to je ten marketing, protože se vlastně všechno řídí podle sociálních sítí, podle marketingu, takže když se lidi bouří na sociálních sítích. No ale tak jako vem si to, podívej se náš biznis, podívej se někdo, hele, vem si to teďka, přijde ti zaměstnanec, řekne, že má covid a ty to musí zavřít. Za prvé. Za druhý, když řekneš, OK, já to nechci zavřít, budeš jít na testy, tak těch laboratoří tady je tak málo, protože každý se chce testovat, že budeš čekat týden, takže týden budeš mít zavřenou hospodu. Budeš mít domluvenou svatbu a co najednou ta dotyčná, když prostě domluvá a v těch termínech je plno. Prostě je to jako, najednou řeknu, v Praze toho je hodně, tamhle to je hodně, tak uděláme karanténu, všechny akce zrušíme. Prostě my jsme teďka v kleštích. Před rokem, hele, chřipičky, virózky, angínky. Nikdo nic neřešil. Nikdo nic neřešil. Prostě někdo přišel do práce s tím, jo, nakazil všechny, udělal se kolečko, den, dvou měsíců si to vystírali všichni, se to vyměnili a chodil se dál do práce. Prostě bylo to infekční, bylo, ale prostě prošli jsme si tím všichni, hold, jsme nadávali na to první, kdo to tam zavlek a ten říká, to já ne, jako to jsme určitě ty první, jako já to chytil od tebe a bylo to a teďka každý rok vycházeli v březnu, v dubnu zprávy, kolik lidí umřelo na chřipku, jako jo. Ale všichni nad tím mávají rukou. Umřelo 150 lidí. Teďka opravdu to je zpráva číslo jedna. Jo, nevím, já jsem z toho takový, nechci říct špatný, ale... Já jsem z toho nešťastný. Ale jako v rámci podnikání, samozřejmě, já jsem, rád bych to jenom upřesnil a podotkl, já jsem pohopový zaměstnanec. To znamená Laveranda, Babička, Bistro, všichni si myslí, že to je moje. Já jsem jenom zaměstnanec. To máš jednodušší. A mám to v úzovkách jako jednodušší, ale říkám, té firmě jsem věnoval srdce a duši, mám jí rád. Díky té práci jsem tam, kde jsem, protože to bylo mé první šéfovské místo. Šéf do mě investoval peníze, já jsem mu snad to i vrátil. Tak, no já si tak... myslím, že určitě neinvestoval špatně. No. Takže... Dělám tam 18 let, když si to člověk vezme při této fluktuaci, tak snad vím o dvou kuchaři, kteří jsou na tom stejně tak jako já, nebo ví líp. Jeden je Pavel Sapík a druhý je Marek Radič. Jako, který... No Pavel Sapík dělá ve svém, že?
ve studni. Jo, ve studni. Ve studni. Jo, ne, ve studni. Ve studni. No, skoro ve svém. No, skoro ve svém, to nevím, jestli skoro ve svém, že mi studnava jeho, ale takže to jsou dva kuchaři a jinak ta fluktuace v dnešní době prostě, když si vezmeš Petra jakoby za těch 18 let, kolik toho vystřídal, jako pamatuju si, jak jste byli v Chagalls, že jo? Jo, tak my jsme furt pak nějak no, spolu. Zas a spolu, ano. Zas a znovu, zas a spolu, znovu. Jako. No tak, tak bych to nějak uzavřel. Budeme nám přát všem, aby ta divná doba pominula. Bohužel něco se asi nezmění, spousta věcí se změní po tom covidu, jestli to pomine, protože za půl roku může přijít něco jiného a to virové šílenství vlastně může pokračovat zase něčím jiným. Tak nám budu přát všem, aby se to nestalo. A tobě, Ráďo, děkuju moc za to, že jsi za náma zastavil a těším se, že se za tebou přijdu podívat někdy, až budu mít zase nějaké narozeniny nebo něco podobného. Svátek. Tebe rád uvidím. Jo. Já přijdu za tebou se podívat. Přijď, můžeš, já přijdu k tobě, něco si můžeme ugrilovat, když už máš konečně pořádný grill. Hele, nebo já k tobě přijdu na skleničku vína. Přijď. Okay. Tak se mějte se všichni krásně a těšíme se na příště. V šéf aréně. Moc děkuji za pozvání, mějte se hezky, naschle.